Igorem Arutunianem a Mišou Krčmářem. Přestávku využiji, protože jsem v listopadu zde v areně Sparta proběhne mistrovství světa VKF. Ring volný, druhé kolo. Třetí kolo. Takže dámy a pánové, je za námi sedmý duel dnešního kola večera mezinárodní mistrovství České republiky v K1 mezi Gorem Harutunianem z Arménie, ale dlouhodobě žijící v České republice za Cetoria Gymu a Míčou Krčmářem z Lana Gymu Praha. Pod taktovkou Vicky Petelíka počkáme si na zhodnocení tohoto duelu pod novými rozhodčími předu ringu na vyhlášení. Těsně 2-1 a na body vítězí Michal!